Zdarec lidi, rád vás zase vidím a chtěl vás přivítat u novýho dílu ze hry Fortnite. Já jsem Magician a dneska budeme plnit úkoly, protože minulým díle jsem si vlastně koupil Battle Pass, kdo jste neviděli, tak rozhodně doporučuju se podívat. Každopádně, dost z vás tam psalo, že jsem si to koupil pozdě, že nestihl splnit úkoly, že nevím co všechno. Každopádně, já bych chtěl se tak trošku pochlubit, protože jsem za kameru opravdu hrál, a což si myslím, že už jste poznali, protože mám level 47 a když se podíváme tady na challenge, tak už mi jich sbírá opravdu málo. Už mi jich zbývá opravdu málo, za 3 dny bude 9. týden, takže se otevře další a já mám vlastně ještě 3 dny na to doplnit tady ty 3 úkoly. Každopádně dneska bych chtěl splnit tady to, což vlastně je tancování na takových těch zakázaných lokacích, jak je tam vlastně nějaká ta cedule, že se tam nesmí tancovat, tak to je přesně ono, takže ještě musím na 3 místech tancovat. Potom musím zabít trapkou. To bude dost těžký, to my nevím, jestli dneska zvládneme, ale myslím, že ne. A pak explosiv zbraní, jasný, musím dát nějaký damage, což podle toho, jestli najdem, tak bychom mohli dát. Ale já si hlavně v dnešním díle chci splnit tady ten úkol, to tancování, to si myslím, že není tak těžký a dost si projdem tu mapu. Každopádně, mám toho strašně mega co říct a já si myslím, ještě tady mám daily challenge, tady na to koukám, musím zabít 2 pistolí. No, dáme si teda duos, já vám řeknu z jednoduchého důvodu proč, protože budu moc rád ještě, když mi napíšete, pokud máte ten Battle Pass taky koupený. Tak budu moc rád, abych vám ještě mohl ukázat ty věci, co všechno bych si chtěl koupit. Já vám to ještě ukážu, protože tady to všechno už jsem získal, tady to vlastně, co vidíte zpětně, tak to všechno už mám. Jo, vidíte moje nový logo? Ten klobouček, wow, už tady mám i svůj klobouček, lidi, strašně mi ta hra chytla, mega moc, taky vám děkuju za ohlasy k minulému dílu, protože to bylo naprosto neskutečný. A pokud jde tady o to, tak úplně nevím, jestli to stihnu, protože přece jenom ono, než ten týr uděláte, tak to trvá docela dost dlouho, takže to si nejsem jistý, jestli to dosáhnu až do té stovky. Každopádně já jsem si řekl, že bych to mohl stihnout do takového, toho robota, ten je 95, toho bych jako chtěl, ale to si nejsem jistý, jestli to stihnu, takže Flames, tady to o tom mi tolik asi taky nejde, já co bych chtěl, tak asi tady ten krumpáč do 79, a vzhledem k tomu, že teď mám 68, tak si myslím, že bych to mohl stihnout, budu tam mít i vlastně tady ten nový outfit, budu tam mít i tady ten baťůžek, takže tady do toho nového krumpáče, když to stihnu, tak jsem spokojený, všechno ostatní už bude plus, takže uvidíme, jestli to stihneme, každopádně já už to nebudu prodlužovat, uvidíme se hned ve hře, já si myslím, že to stejně okecám v průběhu hry, takže jdeme na to, každopádně dám si duos, protože tam je dost velká výhoda ta, že když nikoho zabijete, nebo vlastně vy ho nejdřív noknete, což znamená, že on se ještě bude plazit po zemi, tak já ho pak můžu eliminovat tou pistolkou, protože zabít čistě někoho pistolkou není úplně jednoduchý, takže tady tím se to dá takhle hezky očůrat. Tak, první, kam se budeme podívat, tak je do Flash Factory. Myslím si, že tam nespadne moc hráčů, tudíž je velká šance, že se tam nalútím a takhle a průběhu té hry bych mohl ještě pozbírat, myslím, že tam byly tři místa, kam bych měl. Který bych měl nějak tak se vrát, moment, to je až tamhle na konci, OK. Oh, tady vidíte moje nové hvězdičky, jak za mnou lítají, to je super. Jinak měl jsem už možnost si i s kamarádama zahrát propojení z PlayStationu a mobilu a musím říct, že je to docela dost velký rozdíl. Já asi tady ty videa začnu pojmenovávat Fortnite Mobile, protože lidi, ty hry se naprosto tak liší, že jestli se třeba na to někdo kouká, kdo mě třeba nezná, kdo si vyhledá tady to video a začne na něj koukat, tak přece jenom neví, možná, ono to jde samozřejmě poznat podle toho, jak máte rozmístění tlačítka a takhle, ale možná jakoby neví, že to hraju na mobilu, takže hele, tady máme trapku, tu bychom tedy mohli použít, pokud budeme mít to štěstí, každopádně dopadl jsem někdo, kamarád sebe, oh hele, tady je hned ta značka, OK, tak předvedu nám můj nový taneček, jej. Můj to nový taneček, tak teď bychom to měli mít už splněný, takže pojďme si v klidu na lutí. Tady na tom záchodě většinou bývá česká, ale to už by na mě svítilo, takže to není. Každopádně, abych to dořekl, začnu to pojmenovat teda Fortnite Mobile, protože ty hry se naprosto liší tou hratelností. Na tom mobilu musím říct, že jako nikdo to stavění je prostě největší rozdíl, protože na tom mobilu je to přece jenom těžší stavět. Hele, on za mnou spadl ten kamarád, tyjo, to je týmový hráč. No, nespadl, OK, není to týmový hráč. ty tady vždycky taky bývá truhla, oh my god, tady nejsou žádný truhly, tady už na mě svítí, tak to bude nejspíš nahoře, protože to stavění, tady na tom mobilu, když někdo staví, tak jde vidět, jakoby, že to nehraje poprvé, protože to stavění je tady opravdu základ, OK, počkej, bude ještě nahoře, nebo to je v tom traktore dole, ježíš, já to tady nemám rád tu faktory, protože tady se nalutíte,
To je hodně těžká věc, to je opravdu už sama challenge sama o sobě. Ježišmarja, OK, dobře. Tady nebývá to ještě, ono to bývá tady dole. Jako ono to bude na 100% v té budově, ale teď jenom přemýšlím, protože tady ještě bývají, nebo nebude to tady. OK, nějak to tady prolutíme, to je jedno. Protože to stavění, já to už musím doříct, to stavění je tady hodně velký základ a na tom mobilu je to opravdu těžký. A když to hrajete s těma lidma na PlayStationu, tak bych řekl ještě, že to je hratelný na tom PlayStationu. Protože přece jenom ten PlayStation taky, na tom úplně ta hratelnost, nevím, je to tam lepší než na mobilu, co jsem teda slyšel od kamarádů, ale že to úplně jako, má to výhody i nevýhody. Přece jenom na tom joysticku, pokud někdo z vás jako už hraje delší dobu na PlayStationu a hrál tam střílečky a takhle, tak asi se mu to bude hrát líp, každopádně tady na tom mobilu je jedna výhoda, což jsem třeba neviděl, že vůbec na PlayStationu není. Až tam bude svítit ta česka nebo takhle, že vám to tam ukazuje vlastně jaký to kolečko, kde třeba někdo běží, kde někdo střílí a takhle, to na PlayStation vůbec není, takže já to můžu hrát tady v klidu bez zvuku a vlastně můžu to hrát, že jo, protože přece jenom na to PlayStationu, když to nehrajete, nebo i na tom počítači, když to nehrajete bez toho zvuku, tak je to docela dost těžký. No takže na tom PlayStationu už jako se najdou profíci, který stavějí a který opravdu vidíte, nebo proti kterým nemáte, dalo by se říct, skoro šanci. Ale na tom počítači to už nemáte absolutně vůbec, jako hrát proti počítači, musím se teda přiznat, ještě jsem neměl tu možnost, pokud to někdo z vás hraje na počítači, tak budu moc rád, když napíšete do komentáře, každopádně na počítač jsem ještě neměl tu možnost si to s někým zahrát, ale to si myslím, že bych úplně jako vyhořel, na tom PlayStationu říkám, jsem se ještě trošku chytal, ale na počítači to musí být mega těžký, to musí být fakt mega těžký a... To asi nedám. Každopádně, pokud to někdo hrajete na počítači, napište mi, možná bychom se mohli spojit a zahrát. Vůbec se tomu nebráním, budu rád za tu příležitost si to právě vyzkoušet. Protože teď momentálně hraju se všema, kdo to hrajou na počítači. Ono nám to tam v meníčku, jak jste mi taky psali, tak ono vám to tam napíše, s kterýma platformama vy hrajete. A pak když hrajete právě třeba s PlayStationem, tak většinou hrajete proti těm, co to hrajou na PlayStationu. Je tam vlastně napsaný cross-platform, což je teda jakoby, že nehrajete jenom s tím na mobilu, ale řekl bych, že počítač se tam u toho nevyskytuje. Že většinou, když teda hrajete PlayStation a mobil, tak to napojí přesně tady ty dva. Nevím, jak je to s Xboxem, pokud někdo máte nějaké zkušenosti, opět budu za to rád. Každopádně s Xboxem nevím, jak to je. Jestli můžu hrát třeba PlayStation a Xbox, protože přece jenom jsou to takový dvě konkurence, takže u toho přesně nevím, jak to je. Ale pojďme teď se do Shitty Shade, by se mohl doběhnout a tam pokud po cestě někoho potkám, tak samozřejmě vám to ukážu, za to se skrývat nebudu, ale musíme plnit úkoly a ještě musíme dvakrát zatancovat dneska. No ještě nějaký taneček vám dneska předvedu. Tyjo, tamhle jsou zrovna dva a střílej po mně, každopádně ona teď jde zóna, takže možná pokud to stihnu, ale asi ne, doprčit, oni tam jsou, ne, kamaráde, zachraň mě. No to mě asi nezachrání, co? Ach jo, každopádně tady v Salty Springs byla, no a už jsou tady, ach jo. Tak jdeme na to znovu do Salty Springs, teda ještě jednou. A mělo by to být hned tady vedle benzínky, by se nemělo tancovat, takže si tam zatancujeme. Každopádně myslím si, že tady bude hodně lidí, takže nejdřív se tady pokusím trošku nalutit, přece jenom ta cedulka nám neuteče. A hnale, hned tady na mě svítí česká, a tady je taky kámoš jeden. No kámoš bych zrovna neřekl, ale počkej. Hochu. Takhle si tě hezky si tě tady, ne, rychle, yes, je kloknutej, umři, doprči, co si děláš srandu, konečně, již on měl raketomet, ten se mi zrovna moc nehodí, pryč, tady odtud, pryč, tady se mi hodně nelíbí, doprčic, rychle, doufám, že nejde po mně, kde je ten můj kámoš, já jsem to označil na mapě, když se můžete podívat na červenou, na červený bod, tak jsem to tam označil, jako aby věděl, kam jdeme, a on za mnou neskočil, ty, on mě v tom normálně nechal vykoupat, každopádně, máme, super, máme podle mě tu explosive weapon, takže tady tím, když dáme nějaký ten, tak můžeme splnit další úkol. Máme i trapku, super, takže moment, to já tady hned někam připíchnu, asi takhle bych to dal, doufám, že mě trapka nemůže zabít, myslím si, že ne, tak já si tady natěžím nějaký dřevíčko, počkej, ukáz, zjistíme to, dobrý, mě nezabije, to by byla docela blbá trapka, protože vím, že oni většinou tvoří, že si většinou kolem sebe postaví takový hradbičky a
pak do těch hradbič, nebo hradbičky, po, kolem sebe si postaví takovou bedničku nebo vězení, já nevím, klasicky jak se opevníte a dáte si tam právě tu past, že kdyby náhodou, tady slyším nějakou střelbu, pojď si pro mě, kámo, pojď si pro mě. Tak, já půjdu nahoru do půdy. Ježišmarja, já jsem z toho tak z toho začátku úplně jako rozdivočený, ty musím se trošku uklidnit a srozumitelně to komentovat. Každopádně náš hlavní cíl je tancovat. Náš hlavní cíl je tancovat. Co to tady máme? Tak, trošku si to spřázíme, ať to máme pořádek. OK, uděláme to takhle, takhle, takhle a takhle. Super. A jdeme se trošku do toho zapojit. Ty jo, neměl jsem nějakou asaltku? Neměl pocit, že jsem měl asaltku, ale OK, tak teda ne. Dobře, dobře. Jdeme ještě tamhle se podívat vedle. Ještě vedle k sousedům. Se jdeme podívat. Ty chtělo by to nějaký shield by to chtělo. Nějaký shield by to chtělo. A možná i bandáže jedny. Možná i bandáže. Tak, tady nikdo nebyl, tohle už máme. Zavřeme, ať nám sem nikdo nejde. Super. A bandáže. My o vlku. Děkuju. Děkuju, děkuju, děkuju. Tak a svítí tady na nás jedna čestka. Super. Super, třeba tady to právě tady o tom svícení jsem mluvil, že právě tohle. Hele, tady je ta pistolka, tady je ta pistolka, tak to já si vezmu, děkuju. Protože až někoho příště noknem, tak právě ho zabiju tu pistolkou a splním tím tak úkol. Vlastně musím zabít dva ještě, musím zabít dva, ježišmarja, to bude docela těžký. To bude docela těžký, ale rozhodně to nebude nemožný. Tak, ježišmarja, tyjo, tady jsem si to postavil dost blbě. OK, jasný, chápu. Dobře. Ježišmarja, teď jsem se tady úplně zamotal. Teď jsem se tady lidi úplně zamotal. Ježišmarja. Moment. Odstraň. Ne. Ještě to stavění mi dělá hodně velký problém. Já to udělám takhle, víte co? Já to udělám takhle. Takhle a takhle. Jasný, OK. Dobře, nakonec jsem si poradil. Ale už si docela dost, jako vždycky, když po mně někdo jde, tak už na to stavění myslím, protože přece jenom jsem ještě trošku možná zblblej z toho PUBG nebo takhle, ale ještě pořád si na to nedávám pozor. Minigana, tak to já si vezmu takhle rozhodně. To se mi zdá lepší a jdeme najít to místečko. Už si myslím, že jsme na lootění nějak tak, no, chtělo by to nějaký ten chill doprčit, ale tak když někoho zabijem, tak snad by nám ho mohl dát. Tak, vidím tady někde někoho. Jo, tamhle běhá, tamhle ho vidím lidi. Tamhle ho vidím, možná i jsou tam dva. To nevím. Každopádně tady je Česka, to vím, takže se nejdřív ještě půjdeme pro Česku. Já chtěl nějakou asaltku, tyjo. Tady tím se mi to úplně tady to... Hop. Máme zase modrej. A máme tu cube kostku. Super. Tu pistol, já si to nechám takhle. Tak a kde jsou ty pardálové? Tamhle vpravo nevím. Jo, tamhle jsou na benzínce, vidíme. Vidíme. Tak pojď. Yes. Ti naláduj to. OK, jednoho jsem zabil. Druhýho jsem zabil. Yes, 3 killy, super. Super. Rychle, jdeme to prolootit. Sniperka. Já si myslím, že už ten úkol s tím damagem, že už to mám hotový, takže už bych teoreticky, co tohle, to je asaltka? Jo, to je asaltka, super. Takhle. Děkuju. S tím damagem si myslím, že už ten úkol mám hotový, takže už to nebudu řešit. Každopádně, to byli oni ty dva. To byli oni, nebo tady bude ještě někdo? Řekl bych, že to byli oni. A my máme tancovat, tady je ta značka. Tady je ta značka, tak si tady hodíme jeden taneček, co na to říkáte, dáme si tady klasický dance move, jo. OK, dance move, 3 killy, OK, a teď jdeme, půjdeme do Tilted Tower, tam je to docela dost známý, tím jak je to tam nebezpečný, kde je ten směr, tamhle tudy půjdeme, OK. Tady je mega lékárnička, tak počkej, tak já, hoši. Tak, kde jsi? Ty kráso, dobře on. Nebo dobře oni? Teď nevím. Vidíte, ty kráso. Ty, odkud jdou všude? Odkud jdou? Rychle. Hoď to sem, díky. Tak. Tak kde je ten, tamhle je ten parchant. Ty kráso.
Já mám dost málo životu, lidi, já mám dost málo životu. To je pruser, ale počkej, to byl jenom jeden? To byl jenom jeden, nebo i někde? Mně se zdálo, jak kdyby to bylo ze dvou směrů po mně šli. Ale ona se mě podle mě trošku bojí. Ne. Ona se mě trošku bojí, ale... Ty kráso, to byla škoda. Ty ona vás rovna skočila. Yes, je dole a má tam ohýnek, jej. Tyjo, doufám, že tam, ne, to nechci. Tak, doufám, že tam už tam nikdo jiný nebude. Ty kráso, dej to sem všechno, dej to sem. Tak, super. Tak, ona tady jsou dokonce dvě. Díky. Zavři mi to. Tak. Ty kráso, 4 kily, jsme uprostřed zóny. No, zatím jsme si moc nezatancovali. Každopádně napínavý to je až. A lol, tady mi to docela vadí. Tak to tady trošku napravíme. Hop, aho, ne. Šups. Tak. A dáme si sem ohýnek. Můžu si ho dát sem dolů, super. Jej. Jo, ten je, ježišmarja, já jsem Yoda. Dobrý, ne, dali jsme ho jenom, aby jsme se zahráli. Ježišmarja, no nic, nevadí, OK. Dobrý fail, já jsem totiž myslel, že předtím jsem si dával shieldy, ale nedával jsem si shieldy, očividně. OK, nevadí, tady všechno máme, ona nic moc dobrýho neměla, ten shield pořád nemáme. No nic, a Tilted Tower, ale ona už tam není, ona už je mimo zónu, lol. Lidi, ty, my si dneska vůbec nezatancujem, já vám to říkám, A hele. Ty kráso. To bylo co? Ne, to si děláš srandu, já jí střílel do noh, ježišmarja, ne. 7 životů, to není možný, ježíš, já jsem lama. Ty kráso, no to snad ne. To byla škoda, lidi, to byla škoda. Já jsem hlavně, jak jsem tam vylezl a ona si tam lutila, tak jsem měl podle mýho hlavně jí hned trefit sniperkou, tam máš jo větší damage a hned bych jí dostal, tyjo. A ne takhle, no udělal jsem to zbytečně. Každopádně nevadí, aspoň dneska stihneme zatancovat ve všech nějakých těch lokacích. A teď momentálně jsem si dal solo, protože jsme v Tilted Towers, jak už jste určitě poznali. A tady by měla být někde tady, jak je ten můj bod, tady u té věže, tak by se tady prej nemělo tancovat. Každopádně já bych si tady zatančit chtěl, někde tady u toho parku to je? Tyjo, teď nevím, podle mě někde tady u toho, jo, tady je ta cedulka. Rychle musím si tam zatančit, protože tady si myslím, že moc dlouho nepřežiju. Ještě tím, když tady budu právě tancovat, tady to je. Yes, tak Uka, dej mi tady jeden taneček. Počkej, možná bych vám mohl ukázat tady ten novej, co mám. Dobrý, já si myslím, že to stačilo a tady za sebou už slyším kroky a docela se bojím. Tyjo, ze sniperkou to je škoda, tady zrovna sniperku moc asi neocením. To bych mohl vylíst někam nahoru, každopádně máme pistolku, ještě tady na mě někde svítí čestka, že by tady. Ne, kuše, super. Byla tady taky eliminace z kuší, ale zvládl jsem to. Tak to bude až nahoře? Počkej. Lol, co tam dělala? Ježiš, já ještě nemám žádný ten, já ještě nemůžu stavit. Lol, rychle, co tam dělala, tyjo? Na co tam čekala? Mám jí tady, super. Tak, děkuju, pojď. Dej mi nějaký matroš, dobrý, to si vezmu rozhodně místo tady kuše. Děkuju. A tady si doprčit. Tady takhle si vyskočíme a podíváme se, co měla tady. Holčina jedna. Asaltku. Dobrý, s tou jsem spokojený. A nevidíme nikde další, to je škoda, že je tma zrovna.
je škoda, že je tma, tyjo, protože teď tady vidím naprosto kulový. Normálně bych aspoň něco viděl, ale teď vidím úplný kulový. No. No nic, zatancovanou máme. Já bych se vrhnul teda do víru velkoměsta. A zkusil to nějak prubnout, no. Počkej, kde mám tu zbraň? Já ji tam nechal. Ježišmarja, no to je jedno. To je jedno, stejně musíme splnit challenge s pistolkou, tak když tak zkusíme s pistolkou. I když tomu moc nevěřím. Tomu lidi vůbec nevěřím. Ale tady svítí další, tak možná ještě něco nalutíme. Další sniperka, jako vážně? No vezmu ji jenom, aby ji tady nikdo jiný neměl. OK, tohle už se mi líbí víc. A já nemám zase tu pistolku, takže já si vezmu tady revolver. Ten je prý dobrý, jste mi říkali, ten je prý dobrý. Tak, kde pak ji bude? Kde pak bude? Kde pak bude? Ještě o jedno nahoru. Ještě o jedno. To už se mi nezdá, každopádně tady je džusík. Ou, tady to někdo koupil, počkej, není tady někdo. A to by mi ukazovalo, podle mě, to by mi ukazovalo. Tak, děkuju za džusík. Brokovnice, tohle. Já vezmu tady to teda, ať mám, nebo tady to radši. Tady, dej mi tu M4. Tak, děkuju. Ať mám teda nějakou tu asaltku. A tady to svítí pode mnou. Tak si jdeme prokopat dolů, uvidíme, co tam najdem. Zóna je vodná z kousek, dobře. Nic. OK, takže ještě dolů. Že by ještě dolů. No zkusíme to, že jo, když už jsme tady. Když už jsme tady, tak to zkusíme. Ono pak, tyjo, já do Tilt Towers moc neskáču, ale určitě bychom nějakou challenge mohli udělat. Ty lidi, já jsem na tom kašlem. Já stejně, já nic víc asi nepotřebuju. Asi na to kašlem, ale určitě bychom mohli udělat nějakou challenge jenom do Tilt Towers, protože tady samozřejmě si skokuje většina těch hráčů, protože se tady chce co nejrychleji pozabíjet. Takže bychom mohli dát nějakou takovou challenge. Že bychom se zkoušeli navzájem vraždit. Třebí to. Že tady byl. Že nemám halucinace, já jsem si potřeboval přehodit, ale nebo je za mnou, nebo je taky za mnou. A nebo tam byly vlastně dva, nebo tam byly vlastně dva. No nic, zatancovali jsme, to bylo důležitý. Tak, čeká nás poslední tancovačka, která bude tady v Retail Row, protože ta první se nepočítá, já už jsem tam nejspíš tancoval omylem, takže si zatancujeme tady a pokusím se už teď o nějaký výsledek. Nám ty předtím mi šlo opravdu čistě jenom o tu tancovačku, ale tyjo, teď jsem chtěl nějak tak kouknout. Kde pak, kámoše máme daleko, já vím, že on to dával někam do Salty Springs, že poletí, tak klidně ať si letí, mě to je docela putrná. Každopádně zase hrajeme teda duo, protože bych chtěl i tou pistolkou zkusit někoho eliminovat. Uvidíme, jak se mi to podaří, každopádně, co to tady je, ou, to je lepší pistolka, děkuju. To bude nejspíš nahoře, mám ještě nemám materiál, tak rychle tady ještě něco potěžíme. Tak, dej mi nějaký stůl, nějakou židli. Super. A oni tady jsou dvě, OK. Dobře, tak to jsem teda zvědavej, kde pak je najdem. Tak, hele, tady je jedna a druhá podle mě bude o jedno níž. Tak, tohle, no, tak to nic zajímavého nebylo. A ta druhá nebude tady podle mě tady po tou garáží. Tady, akorát na druhé straně, podle mě takhle to většinou bývá. Počkej, to nemůžu postavit. OK, tak mi dej takhle. Ne, svítí tady na mě, svítí, hele. Jo, počkej, ona je tady pode mnou v té boudě. Yes, já jsem to věděl, tak pojď, dej mi to. Yes, máme tam asaltku, máme tady lékárničku, bomba, děkuju. Ještě si to urovnám s prominutím, takhle. Máme dvě pistolky, chtěl by to nějakou broxnu. No nic, pojďme najít to místo na tancování, to je priorita numero uno. Můj kamarád už je mrtvý, já mu asi nepomůžu, ale tamhle nikdo je, tak já si tady zatancuju, tady už vidím tu ceduli. Nebo nejdřív otrefíme. Wow. Super. Ale podle mě tady má někde kámoše. Oni to většinou hrajou takhle ve dvou. Pumpovačku, broxnu. Tady si vezmu minis, napiju se. Super, ještě si kolem sebe stavit nic nebudu, ono jako tady na tom mobilu. To není tak horký. Každopádně, kde byla ta cedule? Tady.
když tady zasalutuju, počítá se to jako tanec? No já nevím, radši tady hodím klasický dance move. Jen tak pro jistotu. A měli bychom to mít splněný, podle mě. Měli bychom to mít splněný, takže pojďme se už soustředit dohrát tady tu hru. Nějakým hezkým umístěním. Každopádně, ještě tou pistolkou mi vlastně chybí. To nevím, jestli teda dneska stihnem. Každopádně, pokud bychom to stihli, tak bych byl jedině rád. Tak, tady máme, to bude asi v kamionu. Já myslím, že to je jako ten otevřený. Jest, tady to je. Co pak nám nabíjí? Zase pistolka. Ty, oni to asi vědí, ty, že mám ten úkol s těma pistolkama. Tak jdeme už do zóny. Ať na to jsem už tolikrát umřel, že jsem nechytil zónu. A přitom jsem měl to tak dobře rozjetý. Jinak kolikrát se mi zdá, že se mi to kolikrát někdy sekne. Ono, tyjo, já už to taky hraju nějaký. Můj rekord opravdu lidi je asi 4 hodiny hraní, tyjo. Jako musím říct, že tady ta hra mě teď mega moc baví. Takže doufám, že vás taky, ale hlavně pokud hrajete ty úkoly, tak já mám v plánu natáčet jakoby každý týden, když vyjdou nějaký ty úkoly nový, tak mám v plánu je dělat. Mám v plánu je dělat nějaký videa podobnému přesně tady tomu videu, že bychom plnili ty úkoly, vy byste je mohli plnit se mnou a potom bych ještě právě v jeden den by vycházely právě video, jedno by vycházelo o tom, jak plním ty úkoly a v druhém by vyšel takový menší tutoriálek, protože sám mám s těma úkolama docela problémy. Omlouvám se. Sám mám docela takový problémy právě s těma úkolama, že nevím kolikrát co mám dělat a tak. Tak mě napadlo, že bych mohl, ještě uvidím, s tím točit takový, občas takový tutoriálky. Yes, super. Umři. Ježišmarja, on je tam druhý. Počkej, já chci tou pistolkou, yes, oh, nice, počkej, kámo, počkej, to si děláš srandu, tak s tím jsem rozhodně nepočítal ze třema, ale přesně tady to jsou ty chvilky, kdy jsem měl začít stavit, 25 měl jenom, lol, to jsou ty chvilky lidí, kdy mám přesně jakoby začít stavit, ale tamhle je další. Tyve, tamhle jsem teď viděl další, ono to nevím, jestli bych úplně zvládl. Teď ho dostal. Já jsem zapomněl, že hraju ty dua, no. No nic, v příštím díle si určitě dáme jenom soulíčka a uvidíme, kam se dostanu. Ale pojďme se ještě podívat, jestli jsme splnili teda všechny ty úkoly. Yes, další týr, super, máme pistol elimination dnešek. A ještě jsme... Já už ho mám. Ty kráso, konečně, na něj jsem se těšil, protože jsem nechtěl mít tady toho lorda, ten mi přijde obyčejný. Tady to mají všichni podle mě, ale tady toho černého má málo kdo, takže toho si hned dám a na záda chci, to jsem ještě nezískal. On by měl ještě na záda dostat, tak já si radši zvolím, že tam nechci nic, mně se docela líbí, jak je takhle prázdnej. Každopádně na záda bych měl complete, yes, takže jsme to udělali a teď nám už chybí jenom ta trapka. A tady ten explosiv. A máme hotový za 3 dny, no tak uvidíme, jestli to stihnu, ale ještě jsem vám chtěl ukázat, jo, to je až v příštím týru, tady to dostane na záda, takže tomu tam pak dám, lol, 70. týr, tyjo, naschvál můžete napsat, jestli to stihnu, tu stovku, ale uvidíme, každopádně, já si lidi myslím, že pro dnešek to stačí, já vám mega moc děkuju za zmínky, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud ano, tak dejte like, budu za to mega moc rád a my se uvidíme u příštího dílu tady z Fortnite, kde už si zahraju klasický solíčko a uvidíme, kam to dotáhneme. Pro zatím vám děkuju a ahoj. We'll be right back.